Berčo, ty se stala nově tváří veletrhu For Beauty a vlastně tvoje tvář bude vidět po celém Česku na billboardech. Tak co říkáš na tento velkolepý úspěch? No je to krásný pocit. Já si myslím, že takový to, že taky to before I die, asi pro každou jako modelku nebo někoho, kdo se živí tímhle s tím. A pro mě vlastně i ve spojení s Makeup Institutem a celý ten vizuál For Beauty i jako veletrh sám o sobě, to pro mě taková srdcovka, takže o to víc. Máš za sebou dneska vlastně celodenní focení, natáčení, tak jak jsi to užila? Bylo to skvělý, bylo to teda dlouhý. My jsme fotili a natáčeli dva looky a vlastně tím, že For Beauty je jak na jaře, tak na podzim, tak ty vizuály jsou dva. Takže přeličování, přečesávání, moje vlasy jsou jak beton, make-up mám už na sobě dneska třetí, vlastně skoro čtvrtý. Něco jsme předělávali, ale bylo to skvělý. Super tým, super lidi, myslím si, že i super výsledek, takže mám z toho radost. Ty se velice ráda líčíš a vždycky jsi perfektně nalíčená, tak jak dlouhou dobu pravidelně každý den trávíš před zrcadlem? Moc děkuji, Šáry, no jak kdy? Většinou podle příležitosti, když je to prostě běžný denní líčení, tak já si myslím, že do té půl hoďky asi jako každá ženská. Co je takový must have, jako jedna věc, kdyby ses měla vybrat, bez které zaručeně nevyjdeš z baráku? SPF, a to bych doporučila každému, myslím si, že základ krásný pleti je zdravá pleť a do budoucna i je to taková pomoc proti vrázkám, že jo, tak když se neopalujete, tak většinou ty vrázky potom na tom obličeji a ještě s tím SPFkem trošku tomu můžete předejít, takže SPFko, já i tím, že mám vitiligo, tak samozřejmě se chráním tu pleť o něco víc. Je pravda, že já jsem to i zaznamenala třeba u těch slavných celosvětových hvězd, že oni hodně říkají právě SPF, že je vlastně takový protistárnutí. Tak inspirovala se třeba nějakou zahraniční celebritou v tomhle směru? Určitě, tak ty trendy, nebo tak tady to není trend, ale to takový jako asi jako všeobecný nohou, co ženský podle mě mají, že i všechny ostatní krémy anti-aging jako nefungují bez toho, když se hodně opalujete, tak ty vrásky jako potom jsou vidět a obzvlášť, když nepoužíváte právě nějaký ochranný faktor. Ale tak jako, to je taková asi všeobecně známá věc. Ty vlastně už za necelý měsíc odlítáš na Miss Grant, tak jak probíhají tvoje přípravy? No teď už docela intenzivně my vlastně finišujeme i různý natáčení, focení, co po nás chce ta světová soutěž. Je toho hodně a samozřejmě jako nerozita stoupá. No, je víc a víc už korunovaných států, konkrétně jich tam kolem 80, takže každý den vidím, podle mě přijde krásnější a krásnější holky, co tam se mnou budou na tom finále a je to samozřejmě jako velký závazek a samozřejmě podsta, ale myslím si, že to bude velký a teprve to jako přijde všechno, ta nervozita tam na tom místě, takže se snažím být co nejlíp připravená i finišujem samozřejmě stylingy, i make-upy, všechno musí být tip-top. Ty jsi tam vlastně už byla teďkom v létě, že jo, na týden v Tajsku, v Kambodži, tak jako jaký pocity, zážitky jsi o tam tať odnesla a poznala ses tam třeba s nějakými finalistkami? Já jsem se poznala vlastně s korunovanou Miss Grand Kambodža a vlastně to bylo úplně jako, je to vlastně náhoda, že se to finále letos bude pořádat právě tam, takže jsem to docela vychytala, že jsem vlastně měla možnost poznat jí, protože to bude i země, která bude hostovat celý Grand International a vlastně finál 25. října bude v Tajsku, v Bangkoku. Obě dvě ty země krásný, já miluji Ázii, moc se mi tam líbilo a asi si myslím, že budu mít možnost to víc navnímat právě při tom finále, protože tam budeme skoro měsíc. Mě napadá taková otázka, protože já si myslím, že jsem u tebe na Instagramu zaznamenala, že snad si tam potkala nějakého svého fanouška přímo v Tajsku, je to tak? No oni vlastně jako asijský fanoušci, co se týká Grandu, pro ně tam je Grand jako nejvíc, co může být. Takže tam, když řeknete, že jste Grand Czech Republic, tak oni už většinou vědí, protože sledujou to, i to zahraničí. Takže já, když jsem přiletěla do Kambodži konkrétně, tak oni už vlastně sledovali ten let a stáli na letišti s kytkama, pro mě, že věděli, že tam přijedu, takže to bylo strašně, strašně hezký. Tam oni vážně si jako těch královin krásy hrozně moc váží, takže to bylo moc hezký. A jak dlouho vlastně budeš ve své nové partnerky, nebo spíše starno nové partnerky? Počítáme, že asi až do Vánoc, když to všechno hezky vyjde, tak většinou ta top 10 tam zůstává až skoro do Vánoc, takže uvidíme, to se strašně těžko určuje, tady to soutěž sama o sobě je teda měsíc a zůstává s tam až do konce roku. Potom. A jaký máš teda ty v tomhle směru ambice, jaký místo by si ty osobně brala jako nějaký tvůj osobní úspěch? První. Tak co mám říct, ale jako já bych rozhodně chtěla aspoň tu top 10. Pro mě jako ta top 10
už je to prostě světový úspěch, jo, tam i ty místa se nějakým způsobem dělají a těžký to vysvětlovat takhle jako v rámci jednoho rozhovoru, ale samozřejmě první místo, to je jasný, ale ta top 10 je, a tam už jsme, to se nám už povedlo Čechům, tak doufám, že by mohlo znova. Já ti samozřejmě budu držet palce. A teď se ještě zeptám na tvé soukromí, protože ty už nějakou dobu oficiálně tvoříš pár, jak jsem řekla, se staranovou partnerkou Alicí, tak jak jste se vlastně dali zpátky dohromady? Já si tohle asi nechám pro sebe. Já, staranová partnerka Alice je někdo, kdo si to soukromí hodně drží a já jsem vlastně strašně ráda, že jsem s nikým, kdo to takhle má, protože já jsem to nikdy nezažila. Já vlastně celý svůj život od nějakých 14, co je můj i osobní partnerský život, vystupuji veřejně a poprvé si strašně užívám toho, že to nikdo nemá potřebu sdílet. Takže i to setkání, vlastně jak jsme to vyřešili, všichni vidí, že jsme to vyřešili, já jsem za to strašně ráda. Já radši žiju asi jako všichni v tom usmíření a v té lásce, než nenávistí k komukoliv, takže jsem byla strašně ráda, že jsme dostali tu druhou možnost a že můžeme to zkusit znovu a jinak. Ale chceme si zachovat to soukromí. Mm-hmm.